Ještě ti jebe. Nemám v ruce. Jo, někdy jsem si nechal ruce. Dobrej, do pítě, tak. Kde je pan Vilsa? Tady je pan Vilsa. Tamhle je. Zdrav. Sup. Vám urazily ruce? Já nevím. Ty urazila. Pomoc! Teda přes tři. Prosím. Chcete se oblec, jakoby. Chcete se oblec. Chcete se oblec. Chcete se oblec. Jak s ním tričko. Jo, kurva. No. Jak jsem tady do celý, jo? A máte krásnou celu. Tak tady. No, druhý patro a ten boušek. Dobré, klid. Tady jsou polštáře. Jo. Jo, vstáváme na postel, šup. Když už klid, co se ne? To je radost jednou polštářem byl sednout. Tak se to užijte tady. Yes. Ne, hele, myslíte, že by mi tady za 100 000 dolarů dělali to, výhled jako na střechu, že by mi tady dělali to, neprůstřelný okno nahoru, že bych si koukal na hvězdy? Neprůstřelný okno. Já nevím, no, tak z čeho se to dělá, že abych se mohl koukat na hvězdy. Tohle je váš... Tohle to je váš dom na dalších 30 let. 30 jste říkali? No 30, no ano 30. No dobře, jste říkali 40. 30, 30, 30. Jo, jo, dobré, dobré. Tak se mějte, já tady ještě použiju váš záchod. Ej, ne! Běžte, běžte! Měním celu zdar, já jdu do jiný cely, tady nebudu. Pan nejde. No to teda jdu do jiný cely. Já to budu třeba. No to teda jdu. No tak jak myslíte, no? No to si teda myslím. Jo, já to jebu tady. No tak to mi namykáme. Jo, mějte se zdar. No, jsi teď. Tak zdar.